Servus! Chceme vám poděkovat, je nás už 1000. Aktuálně jsme dosáhli 1000 odběratelů našeho YouTube kanálu dovolenafalpach.com a to díky vám. Díky vám, kteří se pravidelně i nepravidelně díváte na naše videa. Děkujeme. Díváte se na naše videa a neodobíráte náš YouTube kanál? Přidejte se k nám, není to nic složitého. Přímo pod videem najdete link, kde se můžete podívat, jak náš YouTube kanál odebírat. A co je náš další cíl? Pohádkové číslo 3. Tedy 3000 odběratelů našeho YouTube kanálu. Jestli to půjde tímto tempem, tak to nás čeká ještě 7 let natáčení. To už moc pohádkově nezní. Pojďte nám pomoct dosáhnout našeho cíle rychleji. Jak? Kdo nás ještě neodbírá na YouTube, tak začněte a řekněte o nás vašim přátelům a rodině. A možná také tomu sousedovi, co vás nezdraví. Třeba by se taky rád jel podívat do Alp. No a my se zase budeme těšit příště u dalšího videa. Ahoj. Ahoj. Že my jsme neřekli, že kromě YouTube kanálu máme i Facebook, Instagram, web dovolenafalpach.com. No, teď to vždycky říkáš ty. Nedá se to nějak vrátit? Asi jo. Tak to vrát, řekni to. Pojďte nám pomoct dosáhnout našeho cíle rychleji. Jak? Kdo nás ještě neodbírá na YouTube, tak začněte a řekněte o nás vašim přátelům a rodině. A možná také tomu sousedovi, co vás nezdraví. Třeba by se taky rád jel podívat do Alp. Kromě YouTube, tak se podívejte na naše stránky dovolenafalpach.com, kde najdete inspiraci pro vaši dovolenou. Podívejte se na Facebook a teďka i na Instagram. No a my se zase budeme těšit příště u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.